tak na to auto se určitě těším. Ničem podobným jsem asi ještě nikdy nejel, takže možná se toho trošku bojím, protože to auto vypadá hodně silně, ale těším se na to. S nejlepším autem jsem měl asi s Mercedesem, ale jak říkám, bylo to určitě horší auto. Tak teďka je vlastně v Praze, takže určitě až budeme mít nějaký volný den, tak s tátou někam zajedem. Tak v šatně to mělo docela ohlas, kluci se na to podle mě možná víc těší než já. Určitě jim nějaký ten den dám na to, aby se to mohli projet, a nejvíce na to těší asi Kuba Houška, který slíbil malým doma, že je v tom povozí, tak se na to těší. Tak párkrát nakoupit si asi pojedu, protože tady nic moc poblíž není, ale na trénink to mám asi 3 minuty pěšky, takže to asi budu chodit normálně. Tak pokud už jsem dostal, bylo to myslím, že minulý rok za rychlost, tak nejrychleji jsem jel, myslím, že to bylo 220. Tak nevím, jestli za tu rychlost něco sebrali, ale myslím si, že bodů tam mám ještě furt dost. Tak myslím si, že na té silnici se chovám docela v pohodě, že když vidím někoho pomalejšího, tak jako nikam moc nepospíchám a nejsem ten typ, který nadává a hnedka by musel předjíždět. Tak stopaře ani stopařky jsem ještě nikdy v životě nebral. Tak zimně okolo té vody to není nic moc, když napadne sníh, ale když se pak vede jako na dálnici z Lovosic do Prahy, tak tam už je to v pohodě a je to otázka půl hodiny, takže je to celkem v pohodě, je to celkem dobrý. Tak bylo by to určitě superový, ale myslím si, že těch kvalitních hráčů v lize je tolik, že to získá asi někdo jiný. Tak já doufám, že co nejdýl. Já si myslím, že do Vánoc máme docela dobrý los. Ve středu nás čeká Opava, určitě to nebude nic lehkého, ale musíme potvrdit domácí neporazitelnost a určitě prodloužit sérii minimálně, jak říkám, do Vánoc. Tak bych to asi neřekl. V tom playoff se nám to hodně podařilo. Tenhle měsíc nám to klape asi celkově týmově, že prostě si na hřišti rozumíme. Se nám vrátili hráči, kteří byli zranění, takže to zapadlo všechno do sebe.